Dar děcka. Dnešní den začínám symbolicky právě tady na Moravském náměstí. I když teda za mnou rachotí zbíječka, ale jinde začít nemohu, protože dnes je den za Moravu, proto tedy Moravské náměstí. Na dnešní den je naplánován bohatý moravský program a začínáme tady v kostele. Ale musím si dát roušku. Je tady pan Popelka, odkud jste? Ze Zábřeje. A pan Popelka říkal, že sleduje vlog. Ano, ano, pravidelně. A co se vám líbí na těch videích? No, vaše i delší cesty, jako delší cestování, ať už někde Chorvatsko a Afrika a podobně, takže sleduju to skutečně. No, a nebo z hor u Brna, jak jste se pokoušeli dělat nějaký šlepr nebo sjezdovku. Sjezdovku, takže díky za to. No, no. To si toho vážím, že se takto potkáváme s fanouškem vlogu z krásného moravského města Zábře, Zábřeh na Moravě. Pokud jezdíte vlakem, tak víte, že to je důležitá vlaková stanice. Ano, je to tak. A kousek od Zábřeha jsou taky jeseníky, super lyžování. Takže určitě se tam jděte někdy podívat. Děkuji za podporu, díky za to. Děkuji. A taky díky, že jste přijel a že Zábřeha sem do Brna. Na den za Moravu. Jsou nadšenej, že jsem vás tady potkal. Díky. Hi, where are you from? From the Netherlands. I'm happy you said the Netherlands, because it's the Netherlands, it's not Holland. A velmi pěkně se říká Nizozemí a ne Holandsko. Which province? Groningen. Groningen. And your name is? Michael. Michael. Michael je z Groningenu, což je provincie v Nizozemí. A stejně tak chápe, že my nejsme Čechy, my jsme Morava. Yeah. We are Moravia. Yeah. And a lot of people say Czech, but we are Moravian. Yeah. And you in the Netherlands, you can understand. Yeah, we do. Thank you. What do you do in Brno? Oh, just for the weekend. Danke well. Okay. Danke You're well. Welcome. Have a nice visit. Yeah. Okay, bye-bye. Bye. Potkávám účastníky zájezdu. Dobrý den. Tamara a Adam. Chcete vlaječku? My nevíme, co to je za vlaječka. Vy nevíte, co je to za vlaječka, děcka. To je škoda, je to ostuda, ale je to tak, jak to je, protože ta čechizace je velice silná. Tohle je moravská vlajka. Dejte si to za okno. Opatré, ta jižní Morava je jistě krásná zem posázená. A děcka, máme tady návštěvníky z Polska, tohle je Doša, je Adam. A já říkám, je potřeba vědět, že tutaj, to nie jsou Čechy, to je Morava. A vy znáte toho? Super, děkujeme. Tak děcka, tady je Johannes a Harald. Johannes aus Graz. Und Harald? Aus Wien. In Graz, das ist Steiermark, ja? Und da sagen Sie dann, wenn Sie nach Hause gehen, wenn Sie kommen nach Hause, sagen Sie, Sie waren in Brünn? Ja. In Mähren? In Mähren, ja. Wir sind keine Tscheche, keine Tschechien. Ja, so, okay. Wir sind Mähren. Wir sind Mähren, ja? Verstehen Sie, ja? Ah, okay. In Steiermark, Sie verstehen das sehr gut. In Steiermark haben Sie einen Landtag Steiermark, wo Sie die Entscheidungen machen für Steiermark. Okay. Leider hier in Brünn haben wir nicht. Aber Graz ist sehr schöne Stadt. Ich war dort vor ein paar Monaten mit dem Fahrrad. Okay. Willkommen in Brünn. Divadelní zkratka, jsme tady na City Beach a dívejte se na to, jakou máme krásnou moravskou vlajku. Já jdu aktuálně orzat rohy. Tak, tohle jsme nalepili tady včera
Dělali jsme to až do tmy, aby jsme to všechno stihli. A možná si pamatujete, předtím tady sprejeři posprejovali tu moji buňku takovým graffiti, ale myslím si, že tohle až moravský symbol je mnohem cennější a budeme se modlit, budeme doufat, že to tady vydrží, že to nikdo nepospravuje. Dámy a pánové, sportovci, hudebníci a hlavně všichni moravští patrioté, my vás tímto strašně moc vítáme. Já bych jenom chtěl říct, že Morava je vlastně už přírodními podmínkami definované území, které na rozdíl od sousedních Čech, které jsou kotlina, tak Morava je vlastně soustava úvalů, jo, je to průchozí brána. A tak se vsadil v lednici s kamarády u chlastu, že je strašný borec a za jeden den vyrobí kolo a ještě než zapadne slunko, tak ho dokutáli až na radnici v Brně. A on tehdy tu sázku vyhrál a od té doby je v Brně na radnici. A bylo to skoro zapomenutý, tady tahle krásná pověst. Na Moravě jsou takový borci prostě. Tady s Moravou nepohneme, pokud nebudeme psát po Moravě a z pohledu Moravy řešit témata, která Moravu trápí. Proto vlastně ty noviny vydáváme a bohužel bez podpory čtenářů a sponzorů ty noviny asi dlouho vycházet nebudou, takže vás prosím, čtěte. Pro Moravu je velmi důležitá i mladá generace. Tohle je Diana Zračic. Diano, máš moc pěkné tričko. Děkuji. Co je tam napsáno? Make Moravia great again. A jak to vnímáš, Diano? Co to vlastně znamená? Udělejme Moravu zase větší. Něco v tom smyslu. No, velkou jako great, ale great je takový, když je něco prostě super. Jo, děcka, tohle je malá lekce angličtiny. Great může být něco velkýho, ale něco prostě taky velkolepýho. A doufujeme, že jednoho dne bude Moravia opravdu zase great. Díky za to, díky za tričko. Pozdravím Moravy. A co nám dostat? Já vždycky říkám, Brno je to nejlepší místo pro život. Musíme být na tu Moravu trošku hrdí. Mládeži, děcka, všichni, já bych vám chtěl hrozně poděkovat Ondrovi, všem ostatním, kteří jsme tady společně to připravovali, organizovali, chystali, akce se vydařila. Řicmanica krásně hrála, bylo to super, Ondraři, budeme se na vás těšit příští rok. A děkujeme, že šíříte evangelium Moravy, to znamená, že když někam jedete, děcka, a zeptají se vás, odkud jste, tak řeknete Z Moravy! Když nebudou rozumět moravsky, tak řeknete I'm from Moravia, ok? A pro dnešek se s váma loučíme a Čau! Díky, čau, ahoj!